pýtali, ktorý u vás. Ja som nejaký ukecaný Radek Dula z Boši, z Ublatnice. On to tam neuvede teda. A hej, ja jenom chcem chtěl poděkovat vašemu starostovi Tondovi, že pozval našeho Tondu Vrbového. To je šohaj z Horňácka, já mu povídám, že je to Horňácká BBC. Jeho potkáte všady. Všady něco natáčá a dokumentuje, což je také velice důležité, aby jsme se mohli za pár roku na to podívat. A prosím vás, protože ta Unia vymyslela také hlouposti, jako že se nesmí natáčet, že když nechcete, a mě můžeš. A akorát nemůžeš mě fotit, lebo já jsem nahluchlý, nevyvoláš mě. Ale přátelé, kdyby někdo nesouhlasil s tím, že nechce, aby ho Tonda natočil a zvětšinil, tož ať se otočí ke zdi, lebo nám poví. Je někdo, kdo nechce být natočený? Ruku hore. To bylo málo. Kdo? Takže to jenom tak na začátek, abyste věděli, kdo tu běhá s tím kanónem, on na vás nemíří, jenom tak, že by vás chtěl zastřelit do vás. Se vás budu aj ptát něco, neboj. Ne. A co? To jenom tak na úvod na začátek, samozřejmě, tady ty šohaj asi znáte. Ani se když tak představuji sami. Dobré odpoledne, říkám na úvod dnešní přesedy. Do Pakala zaspíváme dvě takové modernější písničky. První je Dej Bože vůli. Postaví v růz.